Money, I got 47 DJ víš, tvým baráku. Má to 5 palců dopředu, jeden dozadu. Výstřední hráč Balotelli. Tak čus, já vás tady zdravím u dalšího vlogu, dneska jsme tady s Matesem, takhle ze začátku. Čau Mates. Čau. Mates teďka nedávno předělával auto, tak řekni nám, co se tam vlastně dělalo všechno. Hele, ve finále nedělalo se tam toho za stolik moc, ale vlastně se toho dělo docela hodně, protože na aréně vlastně bouchlo to hliníkový sání. Jasně. Takže jsme tam dali enkový s redukcí. Když už jsme byli u toho teda, tak rovnou teda Pulsar, velký turbo, vlastně je to replika GT35 1050. S tím odvíjející se vlastně změny, co se wayfuku týče. Tady jsem si nechal ještě od Greywire udělat krásný štít, aby mi tady netekly plastové věci. No a na brzdě jsme zjistili, že vlastně byl rozsypaný tlumič wayfuku a tenhle ten problém tam už byl 3 roky, že to auto prostě nahoře nejelo, teď už konečně jede. Naladili jsme krásných 600 koní, takže jsem zvědavý, co to bude dělat a vlastně úplně omylem z testu tak se stal závod. Takže tady budeme závodit dneska. No.